Ahoj! Ahoj, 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 zdraví vás. Rajčátko Red. Ahoj. Já vás tady všichni zdravím. Hudbu už trošičku slumíme, ale řeším tady menší brikulky. Vydržte mi. Já tady totiž řeším jeden fuck up. Jmenuje se iPhone. Do prdele. Tady snažím něco udělat, ale... No! Ahoj! Ahoj, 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 ahoj. Hele, mám tady trošku menší problém. A proto teďka budu furt jakože ještě tam vařím oběd a... už tam vařím oběd a potřebuju... A potřebuji ještě trošku času, takže mám tam ještě na chviličku nahodím asi start scény. Jinak já vás tady všechny zdravím. Ahoj Mixi, ahoj Bunny, ahoj Blue, ahoj Woffy, ahoj Dexy a ahoj Vegeto společně s Dairisem. Krásného dobrýho dne vám všem přeji i případným lurkerům, kteří přišli například z Instagramu. Jde o to, že mě se na iCloud neuložila část fotek. A já se to teďka snažím vyřešit, ale iPhone to má tak debilně pořešený, jakože ano. Prostě debilní iPhone. A zkrátka část fotek chybí. A naštěstí to nejsou úplně zas tak důležité fotky. Vypadá to, že... tam chybí jako oceánografie, no. Rybičky. Jakože část už je udělaná. Tak a počkej. Je tady něco? Paste? Ne, že by. Vydržte, chat. Vydržte. Možná už jsem na to přišel. Když dám pastu. A? Vraťte se brzy, nahráváte sdílené položky. Aha. Takže to nefunguje. No nic, tak se obejdeme asi bez fotek. Red strkal nos kam neměl? Ano, na sluníčko. Na sluníčko. Hej, iPhone. Dejte mi teda ještě minutku, hned budu zpátky, tohle teda přepíšu, já se omlouvám za to zdržení, ale nečekal jsem, že tady budu řešit takovejhle fuck up. To omlouvám. Jo, tak dejte mi ještě minutku.
Ahoj, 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 stihl jsem to dokonce minutu před. No není to nádhera, je to nádhera. Jsme zpátky a... prostě chybí mi část fotek. No, to se dá dělat. Naštěstí, já to v rychlosti projedu, vydržte. Na žlutě sotí, počkej, já to projedu od spora, co mi tak nějak jako chybí. To tady je, to tady je, to tady je, to tady je, nebudu vám spoilovat, jo, to už jsem promazal. To tady je, vléčky tady jsou. Okay. Trošku bordel se v tom zorientovat, ale vypadá, že tohle tady je, to tady je. Videjka. To tady je, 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 to tady je. To tady je, to tady je, to tady je, to tady je. OK, pak jsou fotečky, pak jsou zase videjka. Jo, to tady je, to se divím. To tady je, to tady je, to tady je. Blablabla. Videjka tu jsou. Rybičky taky, želvičky taky, videa jsou. Tu je. Jo, ale pak tady chybím. Jo. Ale jsou to docela takový skippable fotky. Chat, dobrá zpráva. Ty fotky, které chybějí, nejsou důležitý. Nejsou důležitý. Dobrý, ne? Dobrý, ne? Tak jo. Jste připravený, dámy a pánové, já vás tady všechny zdravím. Za skvělého soundtracku Warlords of Draenor ze světa World of Warcraft. Zároveň, pokud dnes máte při tomto streamu něco dobrého k obědu, přeji vám krásnou dobrou chuť, případně ze záznamu krásnou dobrou chuť, pokud obědovat i něco jiného než oběd. Já tady mám před sebou gulášek a společně se budeme dívat na fotografie a videa z mé dovolené, která proběhla tento týden od úterý do pátku ve městě Valencia v zemi Španělska. OK? Jste ready? Ahoj, Doku. Nemáš mě v práci? We will never be slaves, but we will be conquerors. Hovno! Tohle je Battle for Azeroth. Stay as one for the Alliance. To je špatná fotka. To nejsou Warlords of Draenor, ale Battle for Azeroth. To jsem podělal. Takže omluvte. Byl jsem neznalý. Můžu to dát nějak na celou... Nic, pojedeme takhle. Tak, já přemýšlím, jestli k tomu dát nějakou hudbu nebo to. Tak prej to za mě přebíráš, jsem slyšel. Co? Co? Utání tu hudbu, prosím. No já přemýšlím, dáme nějakou hudbu, ale tak tam nahodíme Skyrim. Skyrimem nic neskazíme. Pojedeme na Elkana. Tak, dáme ji hodně potichu. Streamování. Proč bych to měl za tebe přebírat? Vůbec. Tak. Ještě jednou vás tady všechny vítám, krásného dobrýho dne, jmenuji se Red Lightning a my se společně jdeme podívat na ty krásné fotografie. Takže, začneme asi úplně na začátku, nebo jste ready? Mám ještě počkat na někoho? Někdo pro jídlo? Řekněte si, já si zatím dám tady...
Můžeme? No normálně. Hej, Doku zas má nějakou náladu. Nevím, o čem mluvíš, Doku. Přeci jsme se dohodli, že já končím se streamováním. Dám ti údaje od svého Paypalu. Dobreš to za mě. Ahoj Aničko, na tebe jsme čekali, na tebe jsme čekali. Po včerejšku ano. Já nevím, co je. Tak, začínáme. Dámy a pánové, vítejte u krásného, kde jsem? Tady. Krásného procházení fotografií. Já se tam asi, já se cítím tady nesvůj. V této straně. Cítím to trochu nestvůj tam na té straně. Takže tady začínala naše cesta u autíčka a autem jsme se přesunuli do, hej tak, autem jsme se přesunuli do Vídně, odkud jsme letěli, takže tady jsme už aktuálně na vídeňském letišti, jinak varování, fotky jsem nijak neprocházel, takže je možné, že tam budou nějaké duplikátní, nebo já se radši podívám, ale žádný nevhodný věci by tam být neměly. Ne, vypadá to všechno safe. Dokonce na pár fotkách jsem i já, takže... Takže pro někoho win-win asi. Adam. Dickpiky nejsou. Tak to vůbec dohodli jsme se, že nekončíte ani jeden, jinak se vás s Mixem najdeme. Ale o tom si budeme muset popovídat ještě tady s panem Doc McCoyem. Jinak, zároveň, dobrou chuť všem. Dobrou chuť, jdeme jíst k tomu, jo, protože je doba oběda. Tak a tady máte vídeňské letiště, které je do takového baru. Je to takový zajímavý. Můžeme v sobotu? Tak v sobotu. Já jsem byl za celý život jenom na jednom letišti, vlastně na dvou. V Praze u Václava Havla a Fiumicino de Aeroporto. Takže zase pro mě nová zkušenost, pár fotek bylo a jdeme dál. Tady už jsme před odbavováním a pamatujete si na minulý můj výlet, kdy na minulé moje létání, kdy jsem byl vždycky odchycen jakože na náhodnou kontrolu, namátková kontrola na drogy a takový. Začet nechtěl, zase to padlo na mě. Odložil jsem si všechny věci, že jo, projelo to tím skenerem, projdu pípákem, nějak jsem pípnul, nevím proč, a týpek na mě. Pojď sem. Ale tady na Vídni, ten byl důkladnej, ten normálně řekl, rozpaš ruce, rozpaš nohy, prošacoval mě úplně fakt jakože moc, a pak ten prasák mi zajel jakože za pásek, víš, jakože objel mě kolem dokola. No hovado. Hovado to je. Škoda, že to nemáme vyfocený. Jako fakt to dělal až moc důkladně. Na můj vkus teda, až mi to bylo takový nepříjemný. Ale byl jsem čistý, v pohodě, jediný což je v kapsičce jsem si zapomněl balzám na rty. Tak řekl, hej, to ti vezmu a pošlu ti to skenerem, jo, musíme to projet. Takže fajn. Tady už jsem byl odbaven. Tady vidíte jednoho našeho spolucestujícího, který má tady baťoch, protože já to musím říct. Možná se kouká, možná ne. Ahoj, Paťo. Vy, když cestujete letadlem, tak můžete mít s sebou maximálně hygienické prostředky do výše 100 ml nebo 100 gramů. A tady Paťovi byl vyhozen balzám na kule od Angry Birds, protože on měl nějakou starou verzi, která měla 150 ml. Takže si nemohl mazat vajca na dovolené. A ještě jako bylo prej zajímavý, když to tam tomu borcovi, nevím jestli je to vidět, pán je trošku staršího data, tak když mu v angličtině popisoval, jakože na co to je.
Dokud nebyla prohlídka Dutin, nebyla. No máš štěstí, že ti nesahal někam jinam. No sahal mi i, no to je, nebudeme to raději. Prostě po dlouhé době se mě někdo dotkne a on je to chlap, jaj. Nula. Kdo by se nechtěl dotknout Reda? Hodně lidí. Teď, když jsem spálený, koukej na to ale to tam bude taky. Takže, to máme odbavení, tady jsem si musel vyfotit nějaké krásné letadílka. Tady máme fotku... Asi obchůdků. Asi obchůdky jsem si fotil. Zase. Jo, jak říkám, některé fotky budou možná duplicitní. Respí v sobotu se mnou, takže dotyky jsou už v pase. Tak. A tady už čekáme v naší gatě. Čekáme frontu na pípnutí letenky. Tady dole bylo spousta lidí. A tohle už je naše letadlo. Společnost Ryanair, ale letěli jsme nějakou Laudou. Prý to je jako dceřiná společnost, nebo něco takového. Prostě, že to je Ryanair. Letělo mnoho lidí. Hodně lidí. Tohle je naše skvadra. Tak to ve třech jsme letěli. Red, Paťa, Marťa. Patrik, Martin, no, kdybyste nechápali. Takže tady máme takhle skupinovou fotečku. Věřím, že chlapcům nevadí, že je tady ukazuju. A i kdyby jo, tak co mi udělají. Musel jsem se přidat do gangu. Letadílko. A uvnitř letadílka. Cestou zpět jsem seděl do uličky. A bylo to pěkně otravný, protože když už jsem usnul, tak oni projížděli s takovým tím vozíkem, kdy ti nabízejí jídlo, pití. A furt do mě drkali, protože jsem tu nohu měl samozřejmě ven, abych měl místo. No a tady jsme, prosím, dámy a pánové, ve Valencii. Na letišti ve Valencii. Valencia Airport. Jo, je to tady napsaný, kde jsme byli. A dokonce i s časem, takže 10:20 je pořízená tato fotografie. A odletali jsme 7:10, mám pocit, to letěl. Takže na 2 hodinky 40 minut byl let. Tady máme letiště, cedulka. Vítejte, Aeroporto de Valencia. Tady máme ve větším. Where to go next? Jakože kam poletíte příště. A tady je vyfocené to oceánografie. Kam se dostaneme fotograficky. No a tohle to je, dámy a pánové, už naše náměstíčko Šátiva. Kam jsme se dostali metrem a kde byly první krásy Valencie, které na nás vybafly. Zároveň to bylo náměstí, kde jsme se pohybovali nejvíce za celou dobu naší dovolené. A máme tady Koloseum španělské, kde jsou ty Torado zápasy. Chápeš? Toro, bíci, lidé. A tohle je vlakové nádraží. To jste mohli vidět na live streamu z Valencie. Další fotečka. Tak, tady máme vlakové nádraží. Koloseum vyfocené. Kdybyste chtěli jakože vydržet třeba s tou fotkou, že se vám líbí, klidně si řekněte. It's coffee time. It's lunch time. Dejte si kafe, dejte si jídlo. A budeme pokračovat dále. Okay. Pardon. Něco vám k tomu budu vyprávět z toho dne. První den nikdy nevěděli jsme kam jít, co dělat a tak jsme jenom tak jako bloudili. A přemýšleli jsme kam na oběd, konec konců už bylo 12 hodin. Jo, jinak na to náměstí jsme se dostali metrem. Což pokud pojedete do Španělska, zapomeňte na angličtinu, jakože my jsme přijeli do Španělska, já nemám moc fotek z toho letiště, ale tam byla většina ve španělštině. A třeba nakoupit si lístek na metro, to byl docela zápas. Tam byly asi největší fronty ze všeho, protože tam pořádně nebylo vysvětlený, jaký lístek si máš koupit, jak to funguje, co máš dělat. Plus ještě k tomu 2 automaty byly jenom na mince, jeden byl na karty, druhý byl na karty, ale na vložení. Byl to chaos.
Byl to chaos, ale nějak jsme to zvládli, lístek na metro stál 5,80, já ho tady mám i někde. Jo, vypadá to takhle hezky. Vypadá to jak nějaká kartička. Ale tak no. Takže tahle sranda nás dostala do centra města a stálo to 5,80. Budeme říkat ceny v eurech, přepočty 170 korun, což jako je docela dost, jako na metro. Na metro je to fakt dost. Takže metrem nejezdit. Taky to bylo poprvé a naposled, co jsme tím metrem jeli. Jenom abychom se dostali do centra. Tak. Jo, a já jsem to nedořekl. Na ten oběd, no šli jsme do Mekáče. Ten byl tady na... Tam není vidět nikde. Ale byl prostě tady. Tak jsme řekli, hele, tak tak dáme Mekáč. To je taková jistotka. Zaplácneme žaludek. Nebylo to moc dobrý. Nebylo. Já jsem tam utratil nějaký eura, trošku víc. Nejvíc ze naší bandy, ale já jsem největší tlouštík, takže jsem nejvíce jedl. Nebylo to dobrý. Musel jsem to zkusit, chtěl jsem to zkusit. Stačilo. Nebylo to dobrý. Jdeme dále. Chlapci chtěli navštívit obchod protože chlapci, pokud jste to nepoznali z jejich atletické postavy, jsou fotbalisté, mají rádi fotbal, sledují fotbal, o fotbale vědí všechno, hrají FIFU a prostě všechny tyhle ty blbosti, tak chtěli navštívit obchod s fotbalovým merchem klubu Valencia a tak navštívili, no. Tak jsem si tam vyfotil klub fotbalové Valencia. Jdeme dále. Tady už se přesouváme na náměstí a tady před náma je krásná budova. Nevím, co to je, vůbec nevím. Je to Ciutat Velle, nějaká vila asi. Tady nahoře stáli lidé, my jsme nahoru nešli, protože my jsme nevěděli, jestli je to placený, není to placený, protože jak jsem říkal, chcete více streamů s Redem? To založil kdo? Založil kdo tu anketu? Duk se v práci asi nudí, vole. No, takže všechno je ve španělštině, takže vůbec netušíme, nevěděli jsme, jestli se za to něco platí, nebo to. Takže máme krásnou fotku vily. Tady máme vilu s palmou, to je úplně nádherný. Všude jsou palmy. A ty palmy jsou tak nádherný, tam není žádná borovice, smrk, něco. Tam jsou prostě palmy a to je tak nádherný. Ty palmy se mi strašně líbí. Mě Mekáč chybí, ale ta inflace mi to znechucuje. Včera jsem si byl nakoupit a na to, že jsem byl ve Valencii ani ne týden, tak mi ten obchod přišel strašně drahý. Byl jsem v Kauflandu, já to klidně řeknu. A já najednou na to koukám a říkám si, ty vole, jak dlouho jsem byl pryč? To je nějak drahý. To je nějak moc drahý, jako. Takže, zajímavý. Nechci si to dojít, dokud to máš teplé. Nejsi moje máma! Ale můžu, že jo? Co z toho zaprasil? Tak, tady máme krásnou fontánku, která v noci mění barvy. To mám taky vyfocený, mám pocit. Tady je pán na židli. Já čím dál víc přemýšlím, že si objednám pizzu. Dej si pizzu. Já jsem měl včera mraženou. Mohl jsem ji tam nechat trošku méně. A tady, dámy a pánové, potomek stromovouse. Mocný strom. Došli jsme do nějaké části, kde byly parčiky. A byl tam krásný stromeček. A tady je Guardian of the Forest. Nevím, kdo to je. Zase nějaký pán. Hele, fotil jsem to, já nevím, co to je, ale je to hezký, ne? A tady zase další potomek stromovouse.
Nebo pro mladší generace Groota, protože... Hádám, že mladší generace neví, kdo je Stromovous. To mi došlo až teď. A teď bude hodně fotek této radnice, protože jsme se snažili zachytit tu vlajku, když krásně vlaje. Protože jsem strašně nemocná a nemám kdo uvařit. Nám to nemusíš vysvětlovat, objednej. Objednej si Vosíme nebo Amici, ale jsou drahý. Škoda. Ale na Boltu měli nedávno pěknou slevu na Amici. Nedávno, počítej asi tak 2 týdny. Tak. Takže teď můžete všimnout, jak se mění jenom tvar té vlajky, abychom prostě zachytili krásně rozvlátou vlajku. Volt k nám nedováží. Bolt. BB. BOLT. A nebo zkusit to Foodoru, no. Tady mají teďka 100 korunovou slevu, když si aktualizuješ aplikaci. Nebo něco takového. Na mě vyskočilo v tom. V notifikaci. Já mám dojezeno, můžeme pokračovat. Tady bude sem tam fotečka nějaké krásné uličky. A to Španělsko mi dost připomínalo tu Itálii, kde jsme byli. Bylo to takové podobné, mělo to takový vibe, ale jak už jsem říkal na streamu, na té Valencii mě vadila fakt jedna věc a jako brutálně mi to vadilo. Že ty jdeš a z ničeho nic. Chvíle napětí, otevře okno. Ty z ničeho nic jdeš a najednou tě praští do nosu takovej smrad a já jsem to nebyl. Prostě fakt z ničeho nic jdeš a prostě critical hit. Pak zase jdeš v klidu a zase critical hit. To jako... No mě fakt úplně vytáčelo. Protože to bylo dost často. Tady máme zase krásnou budovu. Nějaká, hádám, zbytky nějaké tvrze. Kam šlo jít až nahoru, ale zase za nějaký poplatek. Tak jsme tam nešli. Ale je to hezká budova, taková úplně na synchronizaci. Pokračujeme dále. Máme tady zase Poison Cloud was very effective, jako... To mě fakt vytáčelo z té celé dovolené asi nejvíc. Ten smrad, který ti dá prostě ránu a vypne tě to. Neuvěřitelně. Tak, další ulička. A tady už jsme přicházeli zpět k náměstí, protože my jsme vlastně byli na náměstí a pak jsme ho obešli takhle celý. A teď jsme se vraceli jinou cestou do středu města. Tady máme zase krásnou radničku. Okay. A tady je nějaká katedrála a s někým jsem se bavil na streamu, že já mám pocit, že to je až kramko, že ty katedrály vůbec nejsou otevřený. Aha, Ježíš, já vám překážím, vy nevidíte tu hezkou slečnu. Ta je bohužel jenom jakože obohacení fotky. To není záměr ji vyfotit. Nebyl záměr vyfotit tuto slečnu. Ale, že, co jsem říkal, tak ty katedrály vůbec nejsou otevřené. Ty nemůžeš jít dovnitř. Ty se nemůžeš jít podívat, jak to tam vypadá. To v Itálii, jo, tady je to i bez slečny. Ale fakt to nebyl záměr. To bylo jako, že slečna se mi tam postavila. Dobře, tak udělám fotku bez slečny. OK? OK. Tak. A nyní se přesouváme na tržiště. Tohle je obří budova, ve které jsou bambilion stánků
A je to čerstvé tržiště, jsou tam mořské plody, jak tady můžete vidět zelenina, tady je zase někde maso. Proč tady nefunguje kolečko? Tady musím fakt jak debil to. Jo, tady prodávají maso, tady je něco, tady je zase maso, tady je zase zelenina, tady byly sladkosti někde, tady je ovoce, zelenina, jo, prostě to čumíš. Ježiš, jak jsem zkusil? Já vám můžu ukázat tak to je hezký. Já vám můžu ukázat i sem tam live záběr. Tady vidíte ty krásné chobotničky, které jste mohli ochutnat, ústřice. Strašně to tam smrdělo rybinou, což já taky úplně nemusím, chobotnička tady. Takže to bylo to nejčerstvější tržiště. Tady máme kopuly toho krásného místa. A jak vypadá live? No, ok. A Patrik se tam dával ústřici a nebyl z ní moc nadšený. Prej, jakože jednou za život mu to stačilo. Ale mám pocit 3,5 eura, nebo 3 eura, jedna ústřice. Tak, jdeme dál. Tady prosím jsem musel vyfotit, jaké krásné počasí jsme na dovolenou měli. Vy jste tady prý byli v 5 stupních po ránu a my si tam užívali hezky už od rána 14-15 stupínků. A přes den v úterý, když jsme tam byli, tak zrovna ve skoro 2 hodiny odpoledne bylo krásných 30 stupňů ve stínu. Hezké, ne? Nádherné. Proto jsem tak červený. Pokračujeme dále. Tady už jsme prosím pěkně ve Five Guys na večeři. Jo, já nevím, proč na tyhle dovolení jsem zas tak moc nefotil. Ono je to asi z toho důvodu, že já jsem do té Valencie úplně nechtěl. Nebo takhle, jakože když mi kluci navrhli, my jsme totiž museli vybrat dovolenou. My jsme museli vybrat 8 dní dovolené. A kluci právě ti dva se domluvili, že pojedou do Valencie. A nabídli mi, jestli nechci jet s nimi. A tak jsem řekl, že jo, protože mě se nechtělo nic zařizovat, nechtěl jsem nic řešit prostě. A tohle z toho tady jsem dostal jenom QR kód, hele, zaplať letenku, zaplať cestu. Pecka, vyřešené. Tak se mi to líbí. Ale možná proto jsem si tu Valencii tolik neužil, že na tu Itálii, na tu jsem se fakt těšil. Je to destinace, kterou chci prostě celý život navštívit. A tak jsem si ji užil asi víceronásobně a fotil jsem úplně všechno, než nějakou Valencii, o který jsem ani nevěděl, kde je, když mi kluci řekli, nechceš s náma do Valencie? Já jsem ani nevěděl, že to je ve Španělsku, jo? Takže možná z toho důvodu jsem byl takovej, jako asi jsem si to tolik neužil, nebo ne tolik, jak bych asi si představoval. Ale to si povím, když tak pak závěrem. Tady už jsme ve Five Guys na večeři. A tady Patrik mi udělal reklamu, napsal můj Twitch kanál, krásně šipečky k tomu udělal. A takže hola, moji španělští diváci. Vlastně dobrý dne. A já tam nemám ten burger? Já nemám tak burger mi zmizel, no. Takhle vypadalo naše ubytování. Tohle je jakoby moje část, já jsem spal na tom gauči, který byl rozkládací. Ubytování bylo divný, ubytování je asi kapitola sama o sobě. Jo. Druhou stranu nemám vyfocenou, nebo se nepřetáhla. Nevím, jo, prostě některé fotky. S burgerem si to měl na Instagramu. No právě, já ty fotky v telefonu mám. Ale jakože online, tak je vůbec nemám. Nevím proč. Tak nevím proč. Takže to ubytování bylo divný. Potom, co se zaplatilo ubytování, tak paní chtěla ještě zálohu 200 euro. Což jako úplně jsme čuměli, jako 200 euro není málo na zálohu. Ale vrátila mi to paní. Takže je to v pohodě. A na tom ubytku jsme stejně byli jenom krátce. Ale v to úterý, tak jsme jako, jak jsme přiletěli, a teď já jsem vstával ve 2 ráno, kluky jsem nabídal ve půl třetí ráno, než jsme dojeli do Vídně, tohleto, támhleto, vyplo nás to. Takže my jsme v úterý přišli na pokoj, ubytovali jsme se a asi na hodinu nebo na 2 hodiny jsme usnuli. Prostě dali jsme si restart. A tady už právě vidíte, že po tom restartu tak už nám zapadá sluníčko a jsme opět v tom centru, kde je to vlakové nádraží a to Koloseum.
Takže už nám zapadá sluníčko a šli jsme zpět do centra si to tak nějak projít. Tady vidíte krásný západ slunce společně s autama. Bylo aktuálně 23 stupňů a to máme 3/4 na 9. A máme 23 stupňů venku. Ideál. Ideál. A tady už máme večerní fotky. Tohle už je 9:45 stejného dne v úterý. A ani nevím, kde to je. To je na tom náměstíčku s tou fontánou. Tady jsem si vyfotil hezky tuto uličku, jako z keříčku. Nádhera, tohle, co to je, vole? Jako co jsi čekal, Reddit? A tady máme, vidíte ty hvězdičky tady. A to je krása. Nádhera. Jo, takže zas nějaká, je to náměstí Ayuntamiento. Náměstí Ayuntamienta. Takže tak. A tady je burger. Tady je burger. Dámy a pánové, Five Guys, to je strašně známý fast foodový řetězec. Nejvíce letí asi v Americe a všude možně, ještě různě po světě. A tak jsme tam šli, že to ochutnáme. Problém je, že zase, oni to neměli v angličtině a my jsme nevěděli, jak se to objednává. A ono to funguje, že ty máš základní burger a můžeš si do toho přidat 3 ingredience dle své vlastní volby, asi z 18 možností. Ale my jsme to nevěděli a tak jsme si každý dali jenom jednu. Já jsem si tam dal jalapeños a nevěděl jsem, že můžu ještě další 2. No prostě bylo to takový nic moc. Ale ten sýr, to je snad poprvé, co jsem u burgeru takhle viděl, fakt jako rozteklej sýr. Aničko, přeji dobrou chuť po objednávání pici. Takže my jsme se převážně, menší spoiler, my jsme se převážně občerstvovali přes fast foody, protože fast food většinou tam mají takovou tu tabuli, na který si můžeš dát angličtinu, anebo prostě tam přijdeš a řekneš, že chceš burger a ty lidi vědí, co chceš. A my už jsme poslední den, kdy už jsme se vrátili a byli jsme v Rakousku se podívat do obchodního takového blbl, tak tam bylo k jídlu jenom Burger King a my jsme tam šli, ale už znechucení a my jsme to pomalu ani nedojedli to jídlo. A jak už jsme říkali, že chceme typický český jídlo, třeba já nevím, prostě, nebo ne typický český, ale takový to normální jídlo, jak je guláš, špagety, něco. Protože ty půjdeš do restaurace a oni neumějí anglicky, prostě fakt ve Španělsku angličtina neexistuje. A žádný a co když tu je, prostě neexistuje. Takže burger nic moc. Jdem dál. Tady už jsme se vraceli domů, bylo 10 večer a cesta domů byla asi hodina od toho Five Guys. Pardon, to bylo nezbytné. Takže to byla asi hodinka od toho Five Guys. A tak jsme šli a cestou jsme si dali fotečky. A teď mám pocit, že mě vypadnou fotky, protože tady jsme měli společné foto. A společné foto tady není. Takže měli jsme společnou fotku s tímhletím řízkem a s tímhle řízkem, co stojí vedle mě. Na té fotce, ne tady. A to tady prostě není. Prostě se to nezálohovalo. Nevím proč. Tak. Tohle je fotka z Instagramu, kde jsem fotil dobré ráno, že co máme k snídani. Byli jsme si v to úterý i nakoupit a já jsem řekl, hele, tak já si dám tu snídani, co jsem měl v Itálii. Koupil jsem si croissány a koupil jsem si nutellu. A banán samozřejmě. Ten banán mám ještě tady. Koupil jsem si 2 banány a jeden jsem si přivezl zpátky. Tak a tady mě chybí fotky z úvodu oceanografického centra, kde jsou rybičky, želvičky, žraloci, delfíni, všechno máme, ale chybí mi ten úvod, tak já zkusím jenom tak v rychlosti vám ukázat, jako je to strašně amatérský, jo, ale ukážu vám ty fotečky takhle.
Tady vám můžu ukázat i tu naši společnou. Prostě tady takhle jsme měli společnou fotku. To je to, jak jsem říkal, že tam nebyla. Společná fotka, ono to nezaostří, takže je to jedno. A já teďka najdu na tu oceánografii. A takhle vypadá. My jsme mysleli, že to je tahle budova, ale tahle budova byla teprve muzeum oceánografické, kde byly kostry, popisy, všechno. A tam jsme nešli, ale hezká budova, pardon, nemáte to zaostřený, já vím. Tady je ještě jednou hezky se sluníčkem, ale vzhledem k tomu, že to nechce ostřit z nějakého důvodu, zase. Technika proti mě, možná, ne, no prostě veliká budova. A ukážu vám jenom nějaký, tady je úplně to stejný muzeum, jako fakt nádherná budova. A je to jenom blbý muzeum. A už to zaostřilo? A už to zase rozostřilo? Nevadí, pokračujeme dále. Tady mám hezké videjko z toho. To je zase jenom to muzeum, jo? My jsme mysleli, že už jsme na místě, ale little did we know. Little did we know. Tak. A tady je krásně... Měli tam nápis Valencie. A tak jsem se u něho musel vyfotit. Akorát najdu nějakou, on udělal 30 fotek, vole. Na všech vypadám tlustej. Jak to udělal? Že tam byl takovýhle nádherný nápis Valencia. Já jsem to, co tam stojí na tom L-ku. A u tohoto nápisu před náma se fotila jedna paní a byla dobře vybavena. Já omlouvám se, ale musel jsem to zmínit. Jakože byl radost na ní hledět. Tady tak byly ještě krásné zahrady u toho oceánografického muzea. Tak jsme tam šli a museli si to vyfotit. A dokonce tam mám někde fotku i já. Ale zase ten hňup udělal, vole, 3000 fotek. Tady třeba jsem já strašně takový, jakože... To nezaostří, že jo? Zaostří. Ne, prostě to nezaostří. Nemám kvalitní kameru na to. Sorry, chat. Na kvalitní kameru musíte k dokovi. Udělal jsem se nějaký selfiečka, ale ty přeskočím, protože já neumím selfiečka. Já se sám na selfiečkách nelíbím. A asi to přeskočíme, to jsem asi já. Ty vole. Tak to se nedivím, že se mi to nezálohovalo, vole. Jo, tady jsme měli romantickou chvilku s Chábrem. Tady jsme krásně spolu. Máme ještě jedna. Tady mě chytil za prso. Dobytek jeden. To je tak, když odejdete od přítelkyně a jste navyklí prostě, tak... Já možná vím, proč to nejde zaostřit. Twitch brání TOS. Tady ještě. Tahá mi na cecku. Dobytek jeden. Tady jsme krásně spolu vysmátí. Ale vy to nevidíte, protože kamera. Tak. A tady už je vstup do té oceánografie. Hej, někdo teďka přijde na streama jako, proč to ukazuje na telefonu, debil. Tady je vstup do té oceánografie. Ten vstup byl ohromnej. A zkusím ještě... Tady byl maličký žraloček. Hej, vydržte, za chvilku jsme zase zpátky na počítačových fotkách, jo? Tady je krásný video medusky. Jak si jen tak šplouchal. Tak a tady jsem pro Lily vyfotil chobotníčku. Ne, tak jsem ji viděl, jsem říkal, musím to poslat Lily, protože Lily má ráda chobotníčky. Takže to je živá chobotnička, nebyla připravená pro jídlo. Byla prostě rybičkovitá. Rybičkovitá a chobotnicovitá. Takže chobotnička živá byla tam. Tak,
Tohle to můžeme skipnout. Tak a jsme u... A jdeme na tuleně. Já mám strašně moc rád, akorát... Hele, začneme zase na mobilu. Byla tam fucking obrovská želva. To byla fakt prehistorická velká želva. Ono to možná není, jako nevypadá to tak na té fotce, ale ta byla fakt obrovská. A tady máme tulínka. Rozmazanýho, já vím. Tady máme zase tulínka. Vydržte, za chvilku jsme, jak říkám. A? Už? Už, nice. Přecházíme zpátky na počítač. Kde máme tulínky. Jo, takže tady vidíte, kolik fotek mě to vlastně nezálohovalo. A nevím proč. Protože bych čekal, že to nebude zálohovat ty konečný. A ne, že to prostě uprostřed vynechá. Pak nevím. Tady je. Koukejte na něj. Já mám fakt rád. Počkej, to není tuleň. To je lachtan. To je tuleň. To je tuleň. To je tuleň. To je tuleň. No síl je lachtan. A tuleň? Aha, tak tam bylo oboje. Tam byl i tuleň. Takže je tam jak síl, tak i tuleň. Takže tady máte lachtana. A já mám rád ty lachtany. A tady je tuleň. Lachtan, tuleň, lachtan, tuleň. No the difference. Tady jsou dva, dávají si pužinku. Teď jsem chtěl napsat, jestli to není lachtan. Jo, ono. Nemůžeš se mi divit. Vodní pes jako vodní pes. Tady máme zase jednoho, kučinu jednoho. No, takže já lachtany a tuleně mám rád. Tady vykoukává z nějaký jeskyňky, tam byla nějaká jeskyně. Tady pluje u mě. Akorát neumí mávat. Lidi na něho mávali a neumí mávat. A tady máme video. Jo, vypadají úplně ty drsně. Jak si tady hezky plavou. Další video? To byla nějaká rychlá. Gotta go fast. To už je fotka. Tak, tady máme zase další medůzky. A zase videjko. Tolik jich tam bylo. A právě já jsem přemýšlel, co dává žihadla, nebo žihadla. Co ti dá ránu? Ty červený vlásečnice, anebo... Tohle to červený, anebo tohle to průzračný? Já mám pocit, že to červený, že? Že to je to, co žahá. Ty prostě žahne. Tohle. Že tohle to je její tělo a tohle to tě žahne. Ty tlabí. Si neviděl Hledá se Nemo? Viděl. Asi tak 15 let dozadu naposledy. Hlava nežahá? Já vím, že hlava ne. Ale jestli tohle to červený, anebo tohle to tělo. Ty slabý, takže ty červený. Let's go. A tady jsem detailně fotil ještě, no koukej na to. To je nic. To je nic a ono je to její tělo. To bylo úplně fascinující na to koukat. Jak to je nic. Nedokážu to popsat, ale jako ty meduzy mě fakt jako docela fascinovaly. A ještě je to takový průzračný nic. Takový vlnky jenom. Zajímavý. Pak si to musíš počůrat, to jsem někde slyšel, no. Tak jdeme dále. Video. Tady to byla nějaký artefakt, nevím, co to je. Na mobilu to vypadá normálně, tady je to nějak divný. Možná kdybych to stáhl, tak to bude v lepší kvalitě, ale... Tady? Jo, jinak, zapomněl jsem zmínit. Tohleto oceanografické tentrons, tak je největší v Evropě. Jo, takže to oceanografické zařízení, to centrum, je největší v Evropě. A mají tady i ty tunílky,
kde ty vlastně chodíš a chodíš nad těma zvířátkama. Já fotil jsem to, nevím, jestli to tam bude. Ale video. No, bylo to tady prostě takhle krásný tunel. A tady vyplavali nad tebou, vedle tebe. Zase nebyl záměr fotit tu slečnu. Je to první věc, které jsem si na té fotce všiml, ale záměrem bylo vyfotit ten tunel. To jsem já. A tady probíhalo čištění. Tady probíhalo čištění akvárka a tohle je podtapič. No, prostě týpek v neoprénu. A má tady po stranách jakoby ty, jak to říct? No, houbičky a prostě čistí ten tunel. Aby to bylo krásně čistý. A my jsme mohli vidět. Alespoň máš památky. Mopy, no prostě houbičky, čistící houbičky. To mi připomíná Avatara. Víš to? Tady zase nějaké ryby. Ale Nema jsem nenašel. Takže furt se hledá Nemo. Želva. Jak kouká na mě, ne? A jak jede ke mně. Hey ty, jej, what's up? How you doing, mate? Tak a tady. Tak, tady dole na skle, mám tam, nemám. Víš to, já vám můžu ukázat live tam toho. Jo, takhle on prostě šel postupně. Tak. Tady, tak se usazovalo na skle nějaký, ono to asi nebude vědět, že, když to... Prostě tady na skle se usazoval nějaký bordel a tady u nás stál týpek, který ukazoval tomu borci vevnitř, kde má čistit. A on tam měl nějakou kartičku a prostě škrábal to tam. Takže zase čištění akvárka jsme viděli. A Dory si našel? Dory jsem našel. Ale Nema jsem nenašel. Krásný máznutý foto. Tohle už je lepší foto. Krásný mázlý foto. Zase selfiečko, neumím selfiečkovat. Tohle je behind the scenes. To je, jak jsem fotil tohle. A přitom mě fotil Martin. Takže fotka behind the scenes. Paďa na telefonu, máznutý. Tady to jsou naši dva kumpáni. Fotbalisti jak vyžití. A tady máme mrože. Nebo je to mrož? Já mám pocit, že jo. A tam máme i video. Prostě koukej na ně. Jak si hoví. Protože my jsme tam zrovna byli. Tohle je ze začátku, když jsme přišli k tomu výběhu, když to řeknu blbě. A pak jsme si tam dávali jídlo a zrovna probíhalo krmení. Takže mám natočený to krmení. Další video? Tohle je víceméně jenom to, jak tam plave a jak se vynoří. Akorát tady nějaká kvalita. Mrož má velké ty zuby. Tak to není mrož, ale je to nějaký mrož bez zubů. Tak a tady už probíhá krmení. A to je videjko. Akorát tahle borka, oni byli dva. Tady je borec a tady je borka. A ta borka je strašně nudná. Ona mu to házela jenom do huby a nic. Ona to vypadá, že už je takový postarší a tak nechce nic moc dělat. Ale ten druhý týpek, tak tam dělal s tím druhým tvorem, jakože hej, běž tady na kámen, postav se a dostal rybičku. Taky máme. A už to je tady. Někdy furt do toho něco tam dělají, taky tam slyšet vrtání, no. Jo, on mu řekne na kámen. Hodně. Na kamení. No. Není. Prostě takhle si prošel to. To vypadá jako mrož, ale nemá ty klí. Jo. Dojdi ke mně. Tak bude to plave. Vyplaval.
Ta rybu. A do nich to jenom to tam prostě sázel. A tohle je takový ten lenivější, ten tam fakt jenom byl takhle jen co. Čekal na ryby. Ten nic nedělal. Jako je možný, že je nemají všichni, já nevím. Nebo je to přerostlý starý tuleň. To ne, to je. A kámen. Dostal rybu. A všude tady byly ti rackové a teď jsi viděl, jak to chtěl, ale on byl sežral, že jo? Nepodařilo se jim nic ulovit. Jak tam zaplul? Ahoj Kate. Tak, a tady jsme u želviček. Želva. Želví. Želví část 2. Želví část 3. Želví dojedli. Tak, tady jsme v Antarctic zařízení. Bylo tam trošku chladněji. A jo, tady jsme viděli, že něco otevírají. A celou dobu jsme čekali. A ve chvíli, kdy jsem vstoupil na hrávání, tak tam vpluli ti, ježiš, jak se to jmenuje? No, takže já celou dobu čekám, kdy něco přijde. No a v moment, kdy jsem vypl to nahrávání, tak tam vpluli ti... A nevím, co to je. Možná to z vás někdo identifikuje z dalších videí. Tady máme rybičky, delfíni, to nejsou delfíni. Tohle. Velká, bílá věc. A jinak to sklo bylo takový, nebo ta voda byla taková, ne úplně průzračná, proto to video je sviňuchy, já nevím, co jsou sviňuchy. Tohle je teda nezoustřený. Mám pocit, že to je jediná B. Běluha. Ale já mám pocit, že něco mi říká, že to je na... Že to je na B. Ukáž? Běluha. Běluha. Jo, Běluha severní, to je ono. Takže pro představu, tohle je to, co vidíte na videu. Takže Běluha. Co ta hudba hraje to vůbec? Trošku zesílem. Tak. Můžeme pokračovat dál. Tady jsou rybičky. Tohle jsou tučňáci? Yes. Tučňáci. Hrát se mě teda kvalita těch videí. To je... Ach jo, ifune. Tady máme vyfocené tučňáky. Zase tučňáci? Jo, aha, sorry. Já mám kazem výhled na tučňáky. Tady byla druhá skupina. A pak tam Martin objevil skvělý záběr a to je tenhle ten, kdy si dřepneš a vidíš jak hladinu toho, jak i tu vodu. A jenom jsme čekali, až projedou. Teď někdo skočil do vody. A teď by měly být 3 za sebou, nebo je tam video, kdy jsou 3 za sebou.
Jo, a on ten třetí projel pod tím. Pod záběrem. Takže tučňáci, jo, teď byl krásně vidět, tam byl jeden, teď je druhý. A je třetí. A tancovali, to není žádný Fortnite, aby dělali tanečky. Tak, a teď už máme žraloky. A tady je, vidíte obrys mečouna tady. Ale ten mečoun se za celou dobu nepohl. Tam byly 2 nebo 3 mečouni, ale ti se vůbec nehýbali. Jo, teď je krásně vidět tady. Mám pocit, že mám i video, kdy jedna paní tam dělá tu znělku. Byly tam vše možný rybičky. To je ten Rejnok. Bylo ono. Oni tam úplně dan. Pinkali. Asi jo, ale mě to právě zarazilo, protože my jsme se na základní škole učili, že žralok je tvor, který musí furt plavat, jinak se udusí. Protože on jak dýchá přes ty žábry, takže musí furt plavat. A jakmile by se zastavil, tak se začne dusit, jakoby. To je jediný, co si pamatuju ze základky asi. Oni spí tam, kde jsou vodní proudy. Aha, takhle, tak to jo. A tohle z toho, to vypustili nějaký, nebo připluli velcí žraloci. A ti plavali fakt pomalu a to vypadalo, jako by čekali. Oni mají i zuby vytasený, jako by prostě chtěli někoho sežrat. To na nich bylo úplně krásně vidět. Koukej, jak se pohybuje prostě pomalu. Jak hledá tu svoji prostě oběť. Ty zuby, ono, jak říkám, nevím, proč to video je nějaký zmrvený. Příště, až pojedu na dovolenou, tak dáme sraz v mém bytě a ukážu vám to na telefonu přes televizi. Co vy na to? Tohle už jsou fotky. A tady mám, on podle mě poletí na mě, jestli je to ten záběr. Protože oni čistili to sklo, nebo žrali z toho skla. No zvedni to, ty kůželína. Ale mám pocit, že zrovna to už jsem nenatáčel, kdy on naletěl přímo na mě a takhle po skle směrem nahoru. Tohle je zase ten Big Changus. Prostě fakt pomalu, nenápadně někoho sežeru. Dobrý nápad, že jo? Tak si tam ty fotky nech a ukážeš nám je v červnu. To už bude zastaralý. Tak a tady máme druhý tunel a tohle je tunel už právě s těma žralokama. Takže nad tebou prostě pluli ty žraloci. A želvičky tam taky byly. Jo, takže teďka bude hodně fotek a videí z toho. Akorát škoda, že tam jsou všichni uřvaný a člověk si tam nemůže natočit v klidu videjko. Jo, tohle je nahoře nad tím tunelem. To fakt vyloženě plaval skrz ten tunel nahoře. Takže vidíš, jak hezky dýchá. To je dobrý záběr, to jsem natočil moc hezky, úplně. Vůbec nevíš, kde je nahoře, dole, vlevo, vpravo, ale je to natočený hezky. Žralok to samý. Plave nad tebou. Chilluje. Jo, tady se mi to rozostřilo, tak jsem to stopl. Rejnok. To je ta potvůrka, která zabila toho přírodovědce.
Tady vidíte, jak tobe něco ze země. Nom, nom, nom. Red, já jsem se chtěl vyfotit se žralokem. Mám to tady, ale on nemá zlej. Ale možná v liveu. Ne, ona jak tam byla tma, tak to bude všechno mázlý. A tohle je tunel z druhé strany, když jsme ho prošli. A teď. Sorry. Teď, dámy a pánové, jdeme na to nejlepší z té oceanografického zařízení. A to jsou... delfinci. Jdeme na delfinky. To bylo fakt nejlepší zážitek vidět delfiny na vlastní oči a vidět ty kousky. A my jsme seděli takhle úplně vepředu. Přímo před místem, kde jsou ti trenéři a to bylo zdarma, to bylo v ceně toho vstupného. Vstupné do tohohle parku tak stálo 850. Je to 850 korun, neomezený vstup a byli jsme tam asi 3-4 hodiny. Jako za tu cenu fakt super. A ještě ty delfíni. Ale proč to kurví to kvalitu? Ahoj Darliane, čus. To by mě fakt zajímalo. Vydržte, já mám nápad. Delfinky bych vám teda rád ukázal, jakože... Počkejte. Kde ono to bylo? Vydržte. Držíte. Aha. Myslel jsem, jak to obchčuju. Neobchcal jsem to. Čau. Darliane, procházíme fotky z dovolené. Fotky a videa. Tak a mám objednáno. Teprv, to už máš dlabat. Protože jablko. Jo, jablko je stračka. No, tak to dělat nebudu. Hej, to mě jebe. Jako taky už mám docela hlad. A co si dáš, Darliane? Nějaký burgerík, pizza nebo něco? Já jsem dlouho vybírala. Náhledňák je vždycky krásně čistý. Počkej, hej, já jsem dostal nápad. A co když to udělám? Vydržte. Delfinky si dáme ve velké kvalitě. Chcete? Jasně, že chcete. Teda já chci. Nice. Hele. Obchcál jsem systém, takže pohoda. Těstoviny se sýrovou omáčkou. To zní dobře, ale. A co ti brání v tom, že už to nejíš? Jakože teď, přímo, před sebou. Proč nepapáš? Kurňa, to není tak, jak jsem chtěl. Dejte mi minutku. To furt není tak, jak jsem chtěl, ale. Počkej, 2, 4, 3.
2, 4, 2. Jo, takže to je odzadu. Tak ho budu překlikávat každý video. Přehrávání. Ale stejně ta kvalita je nějaká. To je divný. Tak. Jdeme koukat teď čistě jenom na videa. OK? Já se zmenším. A jdeme. Tak, jede to v kuse, takže já zastavovat asi ani nebudu. A myslíš, že v tom konzumu nic nebude? Potřebuje takový ten podpad, potřebuje takový ten podpad, No ono, jak to jede za sebou, tak některý je to takový třeba jako seknutý nebo něco takového, ale... Hele, mám pocit, že je to v lepší kvalitě než... No, jak se to vezme? Takže jenom se koukejte. Pak je tam jedno takový další video. Tohle bylo před show, před jakoby komentovanou show, která byla samozřejmě ve španělštině, takže jsme z toho vůbec nic neměli. Ale tady jsme čekali, než bude 2. hodina a než začne vystoupení. Právě trénované vystoupení. Tady si delfínci jen tak jako připravovali a rozehřívali se na show. Jo, a tohle je začátek, mám pocit, té show. To už dělají tričky a... Bylo pěkný. Jako celý tohle, tak to bylo pěkný. To je zážitek. To se ti v Česku jen tak jako nestane. To byl nějaký mikrofon, aby jsme slyšeli jako to dýchání těch delfínů. A všichni po všem dostávali rybíčku. Tam. Dokonce ten míč, co jste teďka viděli, tak vymrštili ven jako mezi lidi. To je možná to, jak jsem se teďka zasmál.
lo que hay entre ellos y como veis, entre cuidador y delfín. No jste viděli z Instagramu. Tohle mám pocit minutu a půl to videjko. Ne, tak to je. Doufám, že kvůli té hudbě nebude vyutnutý záznam teda. Já do toho radši jsem tam něco prokecnu. Ať případně záznam není vyutnutý. A vzhledem k tomu, že je to hudba jako zkomprimovaná z toho videa, tak snad by to Twitch nemusel moc. Ale když do toho něco řeknu, tak asi to nebude. Je pozice chci pár ryba. Tak to video mutní. A pak neuslyšíš, ono někde jako mluví ty delfínce. A já ani nevím, jak je to dlouhé. No už to končí. Minut má to video. Jo. Ty bys tohle neslyšela. A teď bych to možná mohl vypnout. A mě se nechce. Já to chci, ať máte zážitek, že? Taky. Protože kdo ví, jestli se někdy někdo na to něco takového dostane. My jsme ani nevěděli, že to tam je. Ale právě, že to byl jako úžasný zážitek. Já to aspoň trošku slumím teda. To by mohlo být v klidu. A když tak bude mutný záznam, no, o delfínky, no, tak. To máte za to, že vy jste tady živě, live teďka, tak... Tak to. Tak. Máte výhodu. A to je konec, mám pocit. Ten Skyrim to není součástí videa. To není součást delfínku. Tak, delfínci nám zamávali a to byla konec show. Tak, delfínci dostanou poslední papu. A to jsou všechny videa. To jsou všechny videa z delfínkama. Takže videa přeskočíme. Papa delfínci. Bude nechané jako Itálie? No, asi jo. Asi to nechám. Tak. Jdeme zpátky k fotečkám. Tady je Red. Tohle jsem samozřejmě nefotil já, ale ukazoval jsem, že za tučňáka 21 €. Pro vaši představu to je nějakých 460 korun. Prostě what the fuck, vole. To je moc. To je moc. Celkově ten merch tam byl trošku dražšího rázu. Tohle video? Jo, to mě točili. Jak se tam procházeli. Hezké. Tak a tohle je nějaké kulturní zařízení. To je vedle toho, té oceánografie. Šikana. To je Stronzy jako šikana. Tohle je nějaký kulturní centrum a bylo to moc pěkný. A my jsme mysleli, že je to knihovna, tam nikdo nemluvil jako. Hodně drahý merch, i Ninja Emblem v Ninja Sáze stále v něj. Jede to furt? Jede furt Ninja Saga, ona byla nějak Ninja Saga 2, ne? Ani nevím. Bylo to hezké. Tady s chábrama jsme si dali menší pauzičku.
Tady jsme s chábrama. Tak a teď, dámy a pánové, jídlo. Kočili jsme si do obchodáku na jídlo. No a co typického španělského jsme si mohli dát než burrito, že? Mexická kuchyně ve Španělsku. A bylo to super. Jakože to bylo poprvé, co jsem měl burrito. A bylo to fakt skvělý. Tohle jsou hranolky a tady je burrito, jo? Kdyby to někoho mátlo. A fakt to bylo úžasný. Ale burrito nemám vyfocený. Takhle jsem si to vyfotil alespoň a... Fakt super. A levný docela i. Levný mi to přišlo. To burrito za 5 Eček, nebo tak nějak. A tady ty hranolky za 2 nebo 3 Ečka. Fakt jako... Ale hele, když jste na dovolený, na peníze se nemá hledět. Tak, tady je fotka. Tady je ještě kousek toho muzea. Tohle je to kulturní centrum a za ním je ještě to oceanografické tento nons. Jako fakt obrovský areál, úplně nesmyslně. A tohle to je Gulliver. Tohleto tak byla prolézačka a je to z Gulliverova těla. Tady je hlava, vlasy jsou jakože skluzavky, tady je ruka, potom jakoby nastupuješ nahoru. Tohle tak jsme nevěděli, co to je, protože jedna noha je tady. A tohle, no, pojďme dál. Tady už jsme v parcích. Vlastně oni mají přes celou Valencii, tak přes celý centrum je natáhlý jeden obrovský park. A tohle je část toho parku. Tohle tak jsem si vyfotil souhrn za první den, co jsme přiletěli. Úterý, co jsme přiletěli, tak jsme nachodili 20 kilometrů. A tady by měl být dnes jakože středa a to jsme nachodili 19 kilometrů. To už jsme mám pocit na pokoji v 9 večer, nebo nějak se blížíme k pokoji. A tohle už je čtvrtek, náš poslední den ve Valencii. Nebo jako poslední den, kdy si můžeme něco užít, protože v pátek jsme se jenom probudili a odjeli jsme. Takže tohle jsou teďka fotky z posledního dne, kdy jsme si byli projít v Valencii. A tohle je ještě venku u toho muzea. Tohle je zase část z těch parků, jako fakt nádherný parky tam měli. Nádherný parky. No a tady už jsme se dostali k přístavu. A pomalu jdeme na pláž, kde jsem se brutálně spálil. To je ten den, kdy jsem se úplně spálil. Už ne, schodili to potom, co skončila podpora Flashe. Jo, vlastně. Jo. Takže teďka bude hodně fotek lodiček a moře, protože já jsem u moře byl jenom jednou v životě. A lodičky jsem taky často v životě neviděl. Dostali jste tu zálohu zpátky? Ano, ano. Tak, tohle jsou obří vlajky. Jsou fakt jako gigantický vlajky, jenom se podívej, tohle je nějaká malá tuje. A jak obrovský jsou ty vlajky, fakt jako nesmyslně obrovský. A zase bude hromada fotek, protože jsem chtěl, aby byly krásně vidět, jak plajou, že? Takže to přeskočíme. Jo, a tady si vem, tady je člověk. A tahle je ta vlajka. Takže abyste pochopili, jak obrovské jsou ty vlajky, tak tady je člověk. Fakt to byly jako gigantický vlajky. Ono nešlo udělat video, jak vlajou. Jako šlo, ale to mě asi nenapadlo. Můžu to ukázat tady v liveu. Krásný. Tak a tady, tohle už je pohled na moře, ale teďka jsme na cestě, protože jsme viděli takovou tu obrovskou výletní loď. A já jsem řekl chlapcům, hele, jdem tam, já si to chci vyfotit. Byla to dlouhá cesta, ale stálo to za to. Tohle je panorama, jsem zkoušel po dlouhé době panoramu. A tohle je výhled na moře a na nějaký město v dáli, nevím, jestli je to furt Valencie nebo něco jiného. To je red, zas neumím selfiečka prostě. Tak, tady máme pohled na lodě, tady jsou jakoby přístaviště pro lodě a tady už na nás kouká ta obrovská výletní loď. Tohle je cesta k té výletní lodi, tady někde je začátek té cesty a my jsme šli tuhle tu štreku celou až sem. Tak, zase lodě, bylo jich tam moc. Lodě.
Tak a tohle už se pomaličku blížíme k té výletní lodi. Jo, tak to už jsme na konci. Takže prostě jsem si šel vyfotit výletní loď. A prý tady někdo někde nahoře chodil. Ale já jsem vůbec nikoho neviděl. A tady máme nějaký videjko. Který je rozostřený jako svině, takže nevadí. Tohle taky bude asi na hovno kvalita, že? Ale aspoň z toho videa pochopíte, jak ta loď je obrovská. Jakože moc velká. Já jenom si vím, kolik času ti musí zabrat přejít z jedné strany na druhou. A tohleto jedno okýnko tak je jeden pokoj. Samozřejmě někde jsou ty jejich obchody, kasína a tohle. Dokonce tam mají tobogán. Normálně na lodi je tobogán do bazénu. Co to je za život? Představ si to. 10 až 20 minut, já si myslím, že jako taková půl hodinka to bude. Než se dostaneš z jednoho konce na druhý. Že ti to dá půl hodinu. Tady máme nějaký záchranný čluny. To je, jo, to už jsme vlastně viděli. Takže obrovské. A teď už jsme šli cestou zpátky. Samozřejmě zase jsem si vyfotil nějaké lodičky. Zase ty vlaječky veliké. A jdeme na pláž pomaličku, ale jistě. Fotky. Tak. A letenka. A už jsme na pláži. Kdyby na té lodi bylo Tesco, bylo by to fajn. Tak oni tam mají nějaký. Dokonce na těch lodích tak je prý i nějaký obchod pro mezinárodní vody, který se otevře až ve chvíli, kdy vplujete do těch mezinárodních vod. A že je tam všechno strašně levný. Ale otevře se to až ve chvíli, kdy prostě vplujete do těch mezinárodních vod. Že tam nějak není DPH nebo něco takového. Nevím, jak to funguje. Ale vezmi si, jak velký je červený trpaslík oproti tomu. No tak. A až se bude potápět, tak se všichni utopí, než vyběhnou. Tak ono záleží, jak dlouho se to bude potápět, že? No záleží, jak dlouho se to bude potápět. Neplatíš daně. Tak, neplatíš daně. Tak, videjko z pláže. Hej, teď jsem tak rád, že jsem tam nefotil jako jednu věc, protože tam byla jedna slečna a byla bez plavek. A kluci, protože můj jakoby nadřízený, tak mi psal právě v ten den, jakože a co nějaká romantická fotečka nepošlete? A tak kluci říkali, měl si vyfotit tu slečnu, jakože tady máš romantickou fotku. Ale prostě slečna na Adama, na Evu. To byl krásný pohled. A tady už jsme u moře, dámy a pánové. Tady už jsme u moře. A já jsem u moře byl jenom jednou v životě, takže jsem si to dosti užíval. Dělal jsem nějaký videjka, nevím proč, omlouvám se, to video je prostě Apple. Nekupujte Apple, Apple je hovno. Ale šlo mi, abych měl památku videa, jakože to moře a tady máte moje nohy a tady krásný gamerské značení, tady končí ponožky. Jo, tady u mě poznáte, kde mi končí ponožky vždycky. Že bílý jako stěna, opálený. Kind of, jakože. Ale to máme všichni. Přiznejte se, všichni, okamžitě se podívejte na nohy, táhněte si kus ponožky a máme to všichni. Úplně všichni to máme. Tak. Odsud jsem fotil i tu loď. Výletní. Tak a tady zase bude několik fotek, protože já jsem řekl, hele kluci, vyfoťte mě v tom moři. No a oni samozřejmě fotili, to je jediný segment, který jsem prošel, protože tam procházelo hromada lidí a on furt ten debil vole fotil, já mu říkám, nefoť to, já nemám místo. A on furt fotil, takže tyhle ty fotky jsem jakž tak nějak projel. A normálně tohle to často neuvidíte, já se směju na fotkách. Já když fotím sám sebe, třeba jakože přes selfiečko nebo to, tak já se nesměju, protože mě moc jako přijde, že nemám zuby na úsměv, jakože na americký úsměv. Takže se moc jako neuvidíte, jakože bych někde na vás cenil zuby na fotkách.
No a právě to je to, jako, že vyfoť mě v moři a on fotil furt, jako, takže. A tady pak fotili i sebe, kucí. Víš, takže já tam dělám pózy, jakože, a oni debilové fotějí sebe, že jo. Takže, a to tam bylo ještě asi 15 fotek jejich. Jo, jak říkám, já jsem to jenom prošel, ale pro kontext jsem si tam nechal tyhle 4, vidíš, jak ten příběh postupoval. Tady to vidíš na tom jeho úsměvu, jak prostě on furt fotí, teď zjistí, že fotí sebe, jo, tak jako, Tak. A tohle je red. Zase red. Zase red. Zase red. A tohle to bylo na Instagramu. Jo, já mám takový žlutý zoubky, nelíbí se mi moje zoubky upřímně. Moje zuby za chvilku budou stejně asi umělý. Protože já se o ně moc nestarám. Takže tady máte Reda úsměvem. A s natrženým tričkem. Ale já to tričko mám strašně rád, takže ho nevyhodím. Hlavně mi krásně padne. Tak, tady máme videjko. Ta voda byla ledová. Nebo jako, nebyla ledová, ale když už tam člověk chvilku byl, což pak vidíte, že mám fotku, kde už stojím docela daleko od pláže, nebo daleko od pláže. Jo, tady. Protože ono, ta pláž tak je v jedné úrovni, takže odsud k pláži tak je to jedna velká hloubka, ale bylo to studený, jako na koupání to fakt není. A já tam dokonce mám někde možná vyfocenou slečnu, která se odhodlala, že šla úplně dozadu. A byla jako borkyně, no. Tohle je jenom statická, jako abyste... Zaposlouchejte se do šumění vln. No a tady, dámy a pánové, přichází jediná španělská věc, kterou jsme měli. Jakože typická tradiční španělská věc, kterou jsme měli. A to je sangria. Alkoholický nápoj tvořený z vínového punče, pomerančového džusu a kdo ví čeho všeho. To je jediná španělská věc, kterou jsme měli. Protože jsme ji chtěli. A je to na té pláži. A tady na v téhle restauraci tak mají pravidlo, že musíš mít na sobě boty, což... Víš jak, my jsme přišli z té pláže, měli jsme na nohách písek a bude jakože... Jako co si dáte, dáme si sangry a ono OK, ale chlapi poprosím, nandejte si boty, máme tady pravidlo. A já tak jako OK. Takováhle hezká restauračka, tenhle čbán 20 euro. 20 euro. Tak, tady máme nějaké záběry palmiček, protože palmy, jak říkám, mě prostě se líbí palmy. No a tady už je po tom celém dnu. Jo, jinak vidíte, moc jsem nefotil v ten den, 15:21 je fotka tohodle, 14:41, takže rozmezí půl hodina, tady je 17:24 najednou. Tady už máme fotku toho, jak je na mě krásně vidět to, jak jsem spálený. Takže tady vidíme brýličky. A pak mám ještě jednu lepší fotku. Tady máme prostě moji červenou pazouru. Tady je krásně vidět zase, kde končilo tričko. Kde už to tričko nebylo. Úplně spálený ruce. Až mě to hořilo. Jakože včera a předevčírem, fakt když jsem se jako... To prostě máš pocit, že ti hoří ruce. Dneska už je to... Jako už je to relativně v klidu, jo. Minimálně ty ruce. Už to není ani červený. Se to zbarvilo do hněda. Ale to bylo fakt strašný. To bylo fakt strašný. A bílý stehna? No tak samozřejmě, protože nosím kaloty, že? Koupil jsi ten Pantenol? Ne. Ne. Nic jsem si nekoupil. Tady máme nos. Krásně můžete vidět brýle. Tu dnešní kde byly. No a ten nos, tak ten mám dojebaný úplně. Jsem si ho včera sloupal. A to volelo. To volelo. Jsem veškerou tu kůži sundal. Protože já jsem takový, že když mi někde jako trčí nějaká kůže nebo to, tak to strhnu vždycky. Hej, no řval jsem jak svině. Protože jak tam bylo to čerstvý maso, ne, tak jsem to zalepil. Zalepil jsem si to tou.
náplastí. Takže jsem měl tady takhle přes noc 2 náplastě. No, vlastně de facto celou tu část jsem si včera sloupl. A pak prostě i ten vítr, který vál, tak prostě fakt to pálilo neskutečně. A tady jsou krásně vidět ty brýličky. I uši mám, ty se mi už taky loupou, to je... Už loupu se celý. Tak, tohle je ještě část fotky z našeho ubytování. Měli jsme tam bazének, ale bylo to strašně studený. Bylo to strašně studený, takže jsme to... Jenom jsme si tam smočili nohy a to bylo na Instagramu. Tohle z toho, jestli si pamatujete, ti z vás, co byli na nočním streamu z Valencie, jak jsme streamovali, tak došli jsme na tohleto náměstíčko a mluvil jsem o té katedrále a že je zavřená a šli jsme pak dál a pak jsem ukončil stream. A nevím jak, já jsem někde blbě zahnul, ale já jsem se na to náměstíčko vrátil. Nevím jak, ale nějak jsem se na to náměstíčko vrátil, takže asi podvědomě jsem si to tam prostě chtěl vyfotit a tak jsem se tam zpátky navedl. Fakt nevím jak, ale najednou jsem se tam objevil znova a já co tady dělám? Tady už jsem byl. Takže mám fotky té katedrály a i té fontánky, co tam byla. Zase katedrálka. Náměstíčko, tady je candy shop. Americký, strašně dražený jako svině. Jakože, když máte český candy shopy, tak si říkáte, tyjo, to je drahý. Ale tady ve Španělsku candy shop je ještě dražší než český candy shopy. Jo, já ho mám dokonce vyfocený. Dokonce i vevnitř, ty vole, vidíš to? Jo, takže... Tak, tohle je ta fontánka z prvního dne, jak jsem říkal, že mění barvy. A teď přicházíme k jedné restauraci, kterou jsem narazil, a to je... Oni, chlapci, my jsme tam pak nakonec šli, protože kluci byli na fotbale, takže já jsem měl volno, dal jsem si streameček. A čirou náhodou jsem narazil na tuhle anime restauraci. A já jsem řekl, hej kluci, jdeme tam, protože oni chtěli někde jíst, ale už bylo 10:50 a skoro nikde nebylo otevřeno, jenom tady. No a borci si tam ze mě samozřejmě dlali prdel, no, ale prostě chtěl jsem tam jít, krásná anime restauračka, jakože vypadalo to fakt skvěle a prostě řekl jsem, hej kluci, jdem tam, jdem tam. Samozřejmě dělali si ze mě prdel, všemu říkali Narutovina, dali jsme si rámen, ale já jsem byl přežranej, takže já jsem to ani jsem to nedojedl, ne z toho důvodu, že by to bylo hnusný, ale prostě byl jsem plnej. Ochutnal jsem Naruta, je to bez chuti, nevím, bylo to takový bez chuti. No, prostě hezká anime restauračka. Takže jako fakt super. No a tady, dámy a pánové, už je poslední den 28. dubna, což je pátek a odlétáme pryč, odlétáme domů. A já jsem měl mít zase sedačku do uličky. Ale přicházím tam a ještě zbývalo asi tak 30 lidí, aby nastoupilo. A seděl tam borec a už seděl na prostřední sedačce. A tak jsem to prostě zahrál, jakože sedím u okna. Měl jsem sedět do uličky, ale já mu říkám hola, jakože sedím tam. A tak mě tam týpek pustil a říkám si, hele, buď mi to projde, a nebo mě někdo vyhodí. Nikdo mě nevyhodil, takže sedíme u okýnka, hell yeah. Takže tady máme nějaké fotečky i z pohledu z letadla na Španělsko. A tohle je ta pláž, kde jsme byli, tady je ten přístav. A tady mám někde vyfocenou tu oceanografickou, jo tady. Jak jsem říkal, že to bylo obrovský, tak tady to začalo, tady je to muzeum. To pokračuje tady celý takhle areál. Tohle je to kulturní centrum. A tady tohle celý, tak je ta oceanografie, kde jsou ty delfíni, rybičky a všechno. Takže tohle z toho celý, obrovský areál jako kráva. Pak jako úžasný.
No, po příletu zpátky, tak my jsme měli auto zaparkované v nějakém parkovacím středisku. Tohle byl mini autobus, který nás tam odvezl k tomu autu. No a kluci říkali, že když už jsou v Rakousku, takže se chtějí podívat do Pandorfu. Což je takové městečko. Což je takové městečko z obchodáků. A tak jsme tam jeli, já jsem si tam nakoupil jenom Haribo, bonbonky, protože mě tam nic jiného nezajímalo. Když přemýšlím, kde to je. Vám to chtěl ukázat jako na mapách. Jo, tady, Pandor Outlet. Tohle to celý, tak jsou jednotlivý obchodáky. Vlastně můžu zanést asi takhle. Jo, že každá jedna značka, tak tady má svůj obchod prostě. Tak jsme se tam měli ještě podívat. Ale, jak říkám, já jsem si tam nakoupil jenom bonbonky Haribo. A touto fotografií, dámy a pánové, končí naše cesta. Konec. Tak, teď si dáme nějaký celkový shrnutí, dojmy, pojmy. Prohlížeč tvrdí, že je úplně stlumeno, ale já Reda pořád slyším. Zajímavý. OK. Reda nejde umlčet. Přesně tak. Když má Red o čem mluvit, Reda neumlčíte. Neumlčíte. A můžete se snažit sebe víc. Tak. To byly fotky, to byly videa. A teď si řekneme něco, jakoby nějaký shrnutí. Na tuto dovolenou jsem byl přizván, protože právě kluci říkali, hele, jedeme na dovolenou, chci se k nám přidat. A bylo to měsíc před odletem. Oni to taky plánovali na poslední chvilku. Letenky vyšly nějak na 2,5 tisíce, tam a zpátky za osobu, což je krásná cena. To je krásná cena. A tak jsem kývl na to, že ano, protože tu dovolenou jsem stejně musel nějak vydindat a chtěl jsem do zahraničí. Chtěl jsem do zahraničí a tady bylo super, že jedu s někým a no, že jedu s někým. Tak jsem jako potom šáhl, ale z té dovolený jakoby takový zas tak odvařený nejsem. A já mám pocit, že to je kvůli tomu, že jsem se na to nějak netěšil. Já jsem si nic nezjišťoval o té zemi, nic o tom městě. Prostě já jsem řekl, hele, já tam pojedu, co tam bude, to tam bude. A byl jsem takový asi spíš zklamaný, že když to srovnám s tou Itálií, ze který jsem byl fakt nadšený, tak tohle to pro mě byl takovej jakože zážitek. A vlastně když si vezmete kromě toho náměstí a té oceánografie, tak tam nic moc ani nebylo. Nic moc tam ani nebylo. Ale hele, jednoznačně, byl to zážitek. Delfínci byli úplně super, tohle to nikdy v životě už neuvidíš. Ale jak říkám, z toho důvodu, že jsem si o tom nic nezjišťoval a nebyl jsem do toho nadšený už od začátku, byl jsem prostě, jako by to byl výlet do Prahy nebo do Brna, tak jsem to asi nějak jako neprožíval úplně. A nejvíc mě tam zklamalo asi to, že tam s angličtinou fakt nepochodil. Takže ty jsi nemohl ani nic pořádně objednat, vyzkoušet nic místního, protože ty přijdeš do restaurace, promluvíš na ně anglicky a oni jako Takže vlastně i celou tu dovolenou jsme se stravovali ve fast foodech, kde máš buď ty objednávací automaty, anebo prostě jim na obrázku ukážeš, chci tohle a zaplatíš to. Což jako platba. Já ani nevím, kolik jsem utratil, čet, upřímně. Já ani nevím, kolik jsem utratil. Vlastně cesta do Vídně a zpátky, tak nás benzín vyšel každýho na nějakých 400 korun, mám pocit, že to vyšlo. A kolik jsem tam utratil? Hele, peněženku jsem si nabil na kolik? 2000, 4000. Nabil jsem si 4000
na peněženku a zbylo mi 700 korun. Takže 3300 jsem utratil za celou dovolenou. Jakoby v rámci mezí jakože jídlo, atrakce a tak. Nebo takhle. Protože letenky, ubytování, oceánografie a parkování, to jsme platili zvlášť. Prostě já nevím, nakolik mě to mohlo být. Overall celá dovolená mě vyšla na 7000 plus minus. Asi 7000. Asi 7000 za celou dovolenou. Což je fajn. Je fajn. Prostě na dovolený nesmíte řešit, ty vole, to stojí tolik. To stojí fakt tolik. Prostě neřeš to. Oni mají jiný platy, je to tam zvyklý na něco jiného. Plus některé věci můžou být turistický. Prostě přijď, zaplať, dej si to a odejdi. A to samý s jídlem. Prostě jíst musíš, takže když vidíš někde nějaký jídlo, prostě tam jdi, zaplať si to a běž. Jo, ale fakt by mě zajímalo kolik. Takže 3300, z toho jsem platil veškerý pití, jídlo. 3300, vydrž, já to zjistím. Teď mě to zajímá. Teď mě to zajímá, teď jsem se proto nadchl. Jakože to prostě zjistím. Jinak díky tomu spálnému nosu mě už pomaličku telefon ani nerozpoznává. Mi nechce uvěřit, že jsem to fakt já. 3300 plus dejme tomu 500 za dopravu, 200 parkování, 300 tak to byl ten burger. A kolik jsem platil tady? Tady 2900. A to je všechno. A to je všechno asi. No, takže nějakých 7 až 8 tisíc za celou dovolenou. To je docela pěkný. Je v tom zahrnutý ubytování, letenky. Jako podle mě super. Tady máš krávat, bude se ti to hodit pomalej, ale když ono to tak prostě láká, ono to svádí, ono to říká, pojď, poškrábej mě. To nemůžeš pochopit. Nemůžeš pochopit. No, takže tak, dámy a pánové, takže tak. To je celá dovolená. A zabralo nám to hodinu 38 minut. Fotečky, videa a takový. To hodím podle toho té hudby ze Skyrimu, víte. Tak si kup ten Pantenol, nemám čas jít nakupovat. Hele, chat. Tohle tak byla dovolená. Já teďka vypnu stream a někde za asi hádám hodinku nebo někdy později zapneme Last of Us. A poté buď si dáme zase pauzu, nebo pojedeme v kuse a večer hrajeme Layers of Fear, což je hororová záležitost. A plním to v rámci prohrané výzvy s panem Guzmim, kdy jsme hráli kulečník a byla sázka, kdo prohraje, tak ten musí splnit nějakou výzvu, prohrál jsem já a to znamená, že odehrají celé Layers of Fear na streamu. Dneska bych tedy tím začal, ale dám si teďka pauzu, něco tady ještě poklidím trošku a uvidíme se později. Jo, takhle chtěl jsem mít za sebou tu dovolenou, nebo chtěl jsem vám odvyprávět tu dovolenou a dáme pauzu a vrátíme se s Until Dawn, s Last of Us a pak přejdeme na to Layers of Fear. Pauza, když přijdu, můžeš si pustit záznam, doku. Můžeš si pustit záznam, když tady nebyl. Ale jo, dám si pauzu. Jsem takový vymluvený hodně, teď jsem 1,5 hodiny mluvil. Nejsem na to už zvyklý. Víš, jak já přece už končím se streamem, ty jsi tady ten, co to přebírá po mně. A půjdu tady ještě trošku poklidit. Něco na večeři sehnat. Možná si skočím do města pro ten Pantenol, kdo ví. Zase mě se to nechce kupovat, když je to zbytečný. Máš doma alespoň Niveu? Co to je? To je jaký prostý slovo, ne? Já mám doma mýdlo.
Kup si aloe. Aloe vera jakožto pití mám rád. Aloe vera chutná mocinky moc dobře. Kup si aloe. Hej, já si to fakt nechci kupovat z toho důvodu, že to je naposledy, co to použiju, víš? Jakože já už se nikdy nespálím, nikde. Takže se mi to nechci kupovat z toho důvodu. Ale tady je krásně i vidět. I ten krk. Tady je krásně vidět, jak mám i ten krk, jak mi přichází barva. Tady. Tričko bez trička. Tričko bez trička. A. Už si něco koupit na ten ksichtík. Nenuďte mě. Není, já používám aloe i na řezné rány. Aloe ve spreji. Ale já se neřežu. Tak přijď ke mně a já ti půjčím. Ty jsi nemocná. Nebo to byla fakt jenom jako zástěrka. A hlavně manžel je doma. Hlavně manžel je doma. Proč mi dokud dáváš rejda z práce? Doku. WTF. Co děláš? Děláš, proč to děláš? To je blasen. To je blazen. Tak dík, no. Není, je pryč. Manžel je pryč? Tak to možná zvážím. Návštěvu. Ale není to infekční. Tak to bychom si moc neužili. Jo, je, teda cože, jak to vím? Já nevím, na co to bylo. Jsem to nějak strašně zakecal. Hele, končíme. Já vám všem děkuji za pozornost, že vás to bavilo. Moje zážitky zavolené. Udělám z toho záznam, abyste to mohli poslat i svým kamarádům. A to je takhle všechno. Takže bude mít internet rozbitej čunec, víme proč. Děkuji za stream, bylo to velice pěkné a zajímavé. Já děkuji Mixi za takovýto názor. Děkuji moc. Moc děkuji. Vy ostatní, pokud se nudíte, přesně tak se zatím skočte někam zabavit a pak, pokud vás zajímá The Last of Us, které máme rozehrané, tak budu rád, když se sem vrátíte. A pokud si nechcete nechat spoilovat The Last of Us 2, tak večer budeme hrát Layers of Fear, o kterém nic nevím. Ale Layers of Fear začne, až nám zapadne sluníčko a až bude tma. Až bude tma, konec konců je to horor, tak ať si to užijeme. OK? OK. Tak si mějte krásně, díky moc a věřím, že s některými z vás se dnes ještě společně uvidíme. Zatím čus.